V některých verzích je nový SPAS vybaven adaptivním regulátorem rychlosti, který se aktivovat prostřednictvím tlačítka na středové konzole. Rozsvítí se zelená kontrolka a na přístrojové desce se objeví hlášení regulátor rychlosti, které oznamuje, že se funkce právě používá. Adaptivní regulátor rychlosti umožňuje zachovat zvolenou rychlost při dodržení bezpečné vzdálenosti za vozidlem, které jede vpředu ve stejném mízním pruhu. Adaptivní regulátor rychlosti umožňuje brzdit vozidlo do jedné třetiny brzdné kapacity. V závislosti na situaci může být nutné, aby řidič se šlápl pedál brzdy silněji. Nastavenou rychlost jízdy lze měnit pomocí ovládacích prvků nastavení na volantu.